Zdravím všechny malé i velké čtenáře a příznivce projektu s knížkou do života. Dnes bych vám ráda představila hrdinu, o kterém už jste možná slyšeli. Je to Jezevec Chrujda od Petra Stančíka a Lucie Dvořákové. Chrujda je velmi oblíbený. Knížek s ním vyšlo už 9. My se dnes podíváme na třetí díl, kde se Chrujda zamiluje do lasičky Aničky. Bohužel, jak už to bývá, není sám. Pohodlně se usaďte. Pohádka začíná. Jezevec Chrujda si žil klidně ve své noře pod pasekou uprostřed lesa Habřince. Jednoho dne se mu však přihodila tuze divná věc. Nějak se zakoukal do lasičky Aničky a hned bylo po klidu. Na milou Aničku si totiž brousil zuby i vyhlášený krasavec a lamač dívčích srdcí Tchoř Smradolf. Chuděra lasička si nemohla vybrat. Každý nápadník měl svá pro i proti. Chrujda měl vzkvétající živnost, ale moc toho nenamluvil a pořád by se jen hrabal v zemi. Naproti tomu elegantní Smradolf měl knír jako vrtuly a tančil jako nikdo jiný v Habřinci. Jenže něco na něm nevonělo. Byla neděle a Anička si vyšla ven. To se ví, Jezevec i Tchoř se k ní hned chtěli přidat. Kam pak jdeš? Zeptali se oba. Do jeskyně, utopené vody. Tam jsem nikdy nebyla, odpověděla lasička. Doprovodíte mě. Ale v jeskyni přece žijí ti krvežízniví cucíři, čili násosňouši, zvaní též sušni. Zarazil se Chrujda. Cucíry už přece dávno vyvrátila věda, poučoval Smradolf. A vůbec, kdo se bojí, nesmí z lesa. Chrujda už nic neříkal, jen si zaběhl do nory pro ruksáček. V jeskyni byla zima a tma, tak černá, že by se dala házet lopatou. Naštěstí Chrujda z ruksáčku vyštrachal lahvičku, kam předem nachytal celé hejno světlušek. Zaťukal na sklo a svatojánci jim poslušně svítili na cestu. A tak šli dál podél ponorné řeky Žbluňkvy do hlubin jeskyně. Smradolf vyprávěl nějakou veselou historku, ale pak zmlknul uprostřed slova. Z vody je sledovaly ryby tak průhledné, že bylo vidět, jak pomalu jim tepou srdce. A zhora na ně mířily špičky krápníků, ostřejší než nože. Tísnivé ticho náhle roztělo příšerné zavití. Co to bylo? Lekla se Anička. Přicházejí ti vědou vyvrácení cucíři, řekl Chrujda. A opravdu, z temnoty jeden za druhým vylézali bledí tvorové s obrovskýma očima a násoskou místo pusy. Smradolf, strachy rozklepaný jako řízek, se bez rozloučení poroučel, kudy přišel, až se mu od ocásku prášilo. Máme žízeň, velkou žízeň na vaši krev, kvíleli cucíři a mžiku je obklíčili ze všech stran. Smyčka kolem nich se rychle utahovala. Chrujda objal Aničku, aby se nebála, a druhou rukou hrábl do ruksáčku. Vytáhl pytlík vonavých koblih a pobídl obludy. Račte ochutnat, tohle je lepší než krev. Cucíři cuceli z koblih jahodovou marmeládu a po ohyzných tvářích se jim rozlil výraz blaha. Potom Aničku s Chrujdou vyprovodili až k východu jeskyně a ještě jim cestou vyprávěli vtipy. Třeba, víte, kde jedině se cucíři můžou opalovat? No přece na měsíci. Když byli konečně v bezpečí, lasička se Jezevci vrhla do náručí a najednou ho zprvu stydlivě, ale pak už vášnivě políbila na tlamičku. A tak spolu začali ti dva chodit, někdy i běhat. Pověst o Chrujdově statečnosti se roznesla po celém Habřinci a každé zvířátko v lese mu chtělo potřást tlapkou. Za to Smradolf dopadl špatně. Ve tmě v jeskyni zabloudil, cucíři ho dostali a tak dokonale vysáli, že při každém pohybu hrozně vrzal. Od té doby už nemohl ani tančit, protože tím svým vrzáním rušil vrzání hudby. I ten knír jako vrtule se samou hanbou roztočil a uletěl mu z čenichu. A od té doby se v Habřinci ví, že holky letí na hrdiny, zvláště na ty, co mají vzkvétající živnost.
Chrujdu a jeho kamarády si můžete velmi snadno vyrobit třeba z ruličky od toaletního papíru. Stačí, když zmáčknete jeden z konců ruličky do tvaru oušek, nabarvíte a máte hotovo. Víte, jak vypadá jezevec ve skutečnosti? A najdete 5 jezevců mezi jinými černobílými zvířaty. Když budete mít štěstí, můžete na jezevce narazit v lese. Víte, jak vypadá jeho stopa? Doma si otisk jezevčí tlapy můžete vyrobit ze staré houbičky na nádobí. Předkreslíte si požadované tvary, které vystřihnete, nalepíte na tvrdší papír, nabarvíte a je to. Pokud vás příběh o Chrujdovi zaujal a je vám líto, že už je konec, nevěžte hlavu. Chrujda má ještě další pokračování, která si můžete přečíst. Třeba jak točil film, nebo jak dobyl vesmír, založil netopýří sbor, nebo nejnovější, jak bojoval s kůrovcem. Já se těm cucířům vůbec nedivím. Teď už víte, jak na ně. Doufám, že se vám pohádka líbila. Mějte se hezky a brzy na viděnou. Ahoj!